vážení přátelé, právě v tuto chvíli nám hlavní rozhodčí dnešního utkání ukončil tento zápas. No a jak můžete sami vidět na světelné tabuli, nepříznivým výsledkem pro náš domácí tým, tak tedy po 90 minutách FC Silver Hošim a SK Dynamo České Budějovice 0-1. Ten zápas jsme říkali, že byla to válka, zvládli jsme ji a těžký terén a zlatý Třeboně na začátek. Musím říct, že dneska těžký utkání na těžkém terénu. Já jsem rád samozřejmě, že jsme ho zvládli za 3 body, Vlašim nepříjemný soupeř, ale já si myslím, že dneska jsme měli určitě víc hry. Dali jsme tam první poločase gól, pak jsme tam měli ještě spoustu možností, které jsme nedotáhli, ale říkám, vážíme si to, že jsme dneska to utkání zvládli, že bylo velice, velice těžký, ale vyhráli jsme dneska. Yeah!